Buzák, přátelé, tady je Peťan Games. Dneska fandíme monstru. Monster sem. Tak mám jak zbalit holku. Jdeme sem. Poprosím kolegu. Podrž to. Takhle si trošičku dá. Tak si trošičku dáte spreje na bradu. Slušně ti to nějaké lové vlasy, ale piš si, že se ti to fakt nebude líbit. Ale je to hustý. Takže Peťan Games se s váma louší. Ale chceš to udělat? Tak čau sák, Buzák, přátelé. Uvidíme se u dalšího dílu. Doufám, že vás budu furt zajímat. A když dejte like a napište třeba do komentářů, já bych pokračoval s těma videama. Je to jedno, jo? Dík, čau.